Dobrý den, vítám vás zase u poslechu podcastu na Koperečku. Zdravím vás z Brněnského studia Vokál. Moje jméno je Markéta Braunová a se mnou tady sedí Jiří Koželu, který je vedoucím ekonomického programu Hnutí Duha a má na starosti i klima, odpady, obnovitelné zdroje energie a další věci. Ahoj Jirko. Ahoj. My se dneska budeme povídat o Lex OZ2, což je vlastně novela, nebo je to takový název novely energetického zákona, která prošla 1. prosince třetím čtením na plénu poslanecké sněmovny. A my jsme to slavili jako obrovský úspěch. Můžeš nám připomenout, proč? Je to proto, že tahle novela energetického zákona konečně přináší komunitní energetiku do České republiky. Přináší hlavně možnost sdílet elektřinu. To znamená, lidé, kteří například mají fotovoltaické panely na střeše, budou moct sdílet tu elektřinu, kterou nevspotřebují doma u sebe, se sousedy nebo s kýmkoliv dalším. A to je ta zásadní změna, kterou přináší ta novela? Je to zásadní změna a je to zásadní proto, že doteď. Pokud chtěl někdo přebytky elektřiny, které vyrábí z obnovitelných zdrojů, posílat někam dál, tak to musel prostě prodat nějakému obchodníkovi za poměrně nízkou cenu. Tento pak za daleko vyšší cenu prodal nějakému svému zákazníkovi. Zná lidé, doteď, pokud neměli vlastní zdroj elektřiny, tak byli závislí na dodávkách od nějakého obchodníka. Viděli jsme, v případě, kdy třeba zkrachovala Bohemia Energy nebo jiné firmy, že najednou tomu člověku ty ceny elektřiny vystřelily násobně vysoko. Ta komunitní energetika umožňuje to, sdílení elektřiny umožňuje to, že e, mohu odebírat třeba od souseda, nebo mohu odebírat třeba z místní školy elektřinu ze střechy, z fotovoltaiky, nebo třeba například z obecní větrné elektrárny. Prostě umožňuje to e, trochu obejít vlastně takový ten klasický model e, nakupování, komerční nakupování elektřiny na trhu nebo od obchodníka e, do takového modelu, kdy se ta elektřina sdílí, kdy vlastně e, to není pro účely obchodu, ale je to pro účely zajišťování energetických potřeb. To zní jako hodně špatná zpráva pro ty distribuční firmy. Já myslím, že pro ty distribuční firmy to není až tak velká změna. Ta elektřina samozřejmě těmi dráty poteče stejným způsobem fyzikálně, jako tekla doteď. Samozřejmě, oni budou muset počítat ty toky elektřiny, aby vlastně zjistili, kolik se sdílí, kolik té elektřiny vlastně jsem poslal tomu sousedovi třeba a tak dále. Nicméně na to bude sloužit nová instituce nebo nový nástroj, který jsme energetické datové centrum a ty distributoři dokonce to, na to dostanou podporu od státu. To znamená, bude to v té energetice velká změna. Energetika se zároveň, což je také pozitivní, bude muset digitalizovat. Doteďka třeba většina lidí má doma měřáky elektřiny takové, že se to prostě jednou za rok odečte, kolik bylo spotřebováno a vůbec se neví, kolik spotřebovali třeba v jednotlivých dnech nebo hodinách. Teď nově, aby bylo možné sdílení, tak se budou instalovat chytré měřáky, průběhové měření, které vlastně bude i umožňovat třeba us Přizpůsobovat spotřebu v té domácnosti cenám elektřiny v tu chvíli. Hmm, na trhu. tam, jestli se nepletu, tak ten chytrý elektroměr to odečítá každých 15 minut. A proti tomu, že teď jednou za rok přišel člověk, který vlastně přepsal to číslo, které jsme ho nikam poslali. Ano, je to tak, a díky tomu uh, bude mít ten konkrétní člověk. Přesnou představu, kolik spotřebová, v jakou chvíli. A není to důležité jenom kvůli sdílení elektřiny, ale je to důležité i proto, že dnes i třeba někteří obchodníci s elektřinou nabízí spotřebu podle nebo placení elektřiny podle toho, kolik v aktuálním okamžiku stojí elektřina na trhu. A ve chvíli, kdy budete mít to průběhové měření, tak můžete svoji spotřebu. Uspůsobovat uh, tomu, kolik ta elektřina stojí. Uh -huh. A ten chytrý elektroměr se budou muset obstarat sama? nebo uh... Ten chytrý, chytrý elektroměr uh, podle toho Lex OZ2, to je jeden z dalších praktických přínosů toho zákona, uh, ten to novely energetického zákona, je, že bude, budou muset ty distribuční společnosti nainstalovat nejpozději do tří měsíců, ve uh, chvíli, kdy o to požádám. Dobře, takže když to zhrnu, tak já se jako jednotlivec budu chtít zapojit do nějaké komunitní energetiky a svému poskytovateli napíšu, že se tohle stalo, že, jsem, že se chci vlastně přidat k nějakému ať už družstvu nebo společenství a oni mi musí do tří měsíců vyměnit ten elektroměr za ten chytrý. Bude to tak. Mhm. Zároveň těch možností, jak sdílet elektřinu, bude více. Bude tam jednak možnost zapojit se do nějakého, nebo samozřejmě i založit energetické společenství. To je taková ta základní forma komunitní energetiky a to nemusí být samozřejmě pouze domácnosti, ale třeba také obce nebo místní firmy a ti vlastně vytvoří energetické společenství. A buď někdo z těch, kdo jsou v tom společenství, už má nějaký zdroj elektřiny, třeba fotovoltaiku na střeše nebo, co, nebo něco podobného, může tam být třeba zapojen. Nějaká, nějaký farmář, který má třeba bioplynovou stanici, může to, být, může to mít různé formy, a, a nebo to společenství ještě nemá žádné zdroje a dá si dohromady nejenom proto, aby mohli sdílet tu elektřinu, ale dají třeba také dohromady peníze a na nějaké vhodné střeše v rámci toho společenství, ten, kdo má třeba pro to dobře orientovanou střechu a tak dále na domě, tak tam postaví fotovoltaickou elektrárnu nebo zase jiný zdroj. A potom tu elektřinu budou sdílet. A výhodné to může být zejména, když právě budou kombinovány ty různé subjekty. To znamená, bude tam nějaká třeba domácnost, která spotřebová zejména odpoledne, kdy jsou lidé doma. A vrátit z práce. Jasný. Přesně tak. A na druhé straně třeba škola, kde ta největší spotřeba bude spíš dopoledne, kdy třeba svítí slunce, tak tam bude mít velkou spotřebu a bude odebírat z těch domácností, a odpoledne to může být naopak. Takže to je, to je ta jedna forma, ale budou tam i takové jednodušší formy sdílení elektřiny, kdy to bude jenom mezi několika málo lidmi, do deseti lidí, do deseti těch odběrných míst a tam to bude i bez toho založení toho energetického společenství. Takže přináší takové taková vě, větší, větší škálu možností, jak vlastně vypořádat s dodávkami elektřiny a snížit tu závislost na dodávkách od těch obchodníků, kde jsme prostě závislí na těch výkivech na trhu, které jsme v minulých měsících a letech viděli. Takže obdobně jako teď, um, možná nás někdo poslouchá na Spotify, tak máme Spotify favely, tak budeme mít potom nějakou um, elektronizační, špatný slovo, budeme mít uh, nějakou skupinu do deseti lidí, která vlastně spolu bude sdílet elektri elektřinu, elektrickou energii, kterou někde vyrobíme. Přesně tak, může to být může to být takhle malá skupina, ale může to být i větší skupina v té první fázi podle toho, podle té novely energetického zákona, podle Lex OZ2 bude možnost, aby ta energetická společenství sdílela napříč maximálně třemi obcemi s rozšířenou působností, jsou také ty malé okresy, to znamená, bude to taková lokálnější forma, někdy od poloviny roku 2026 by mělo být možné už sdílet i, i šířejí v rámci těch energetických společenství. Takže tohle se bude postupně rozvíjet, postupně jak budou, budou nabíhat ty technologie, které bude potřeba aktivovat pro to, aby to sdílení mohlo být dobře a tak dále, dále rozšiřovat ty služby. My jsme narazili už na to datové centrum. To má vzniknout taky v roce 2026 je to tak ta plná funkčnost toho energetického datového centra, které bude zajišťovat kontrolu těch datových toků o tom sdílení elektřiny, tak ta by měla být od té poloviny roku 2026, ale sdílení elektřiny jako takové by mohlo začít v té trošku omezenější formě, jakou jsem popsal před chvílí, tak by mělo být od poloviny roku 2024. Nebude to úplně hned, protože je potřeba ještě pokud ten zákon bude do konce roku finálně přijmout, ano. tak to samozřejmě e, nebude možné hned, ale bude potřeba ještě, aby byly přijaty ty další podzákonné předpisy, různé vyhlášky, různé technické normy, které přesně řeknou, jak se bude sdílet, jak se bude měřit a podobně. A to je na kom? A... To, to je to bude ministerstvo promyslu a obchodu hmm. a energetický regulační úřad zejména. Protože ti to budou muset stihnout a Doufejme, že to opravdu bude tak, že od poloviny roku 2024 bude, bude možné sdílení, budou moci být energetická společenství a budou moct začít sdílet, sdílet elektřinu. A ta energetická datová centra, to bude jedno pro celou republiku nebo budou třeba v krajích? Je to, je to jedna centrální instituce, protože je právě potřeba, aby se ta data sbíhala někde, někde centrálně. V České republice je to tak, že tu distribuční soustavu, to znamená takové ty dráty toho nízkého napětí, tak jsou provozovány třemi společnostmi podle toho, kde, kde člověk bydlí. Jednak to největší část je Čes distribuce, v Praze je společnost Pre, Pražská energetika a v těch jižních částech republiky, jako Jihomoravský kraj, Jihočeský, Vysočina, tak tam je EGD nebo skupiny EON. To znamená, je to tady rozděleno, ta distribuční soustava, mezi tři různé společnosti a právě to energetické datové centrum bude sloužit proto, aby to dokázalo převádět mezi těmi společnostmi, že nebude možné ve chvíli, kdy bude to sdílení možné napříč republiku, tak samozřejmě to nemůže být limitováno tím, že někdo spadá pod jednu distribuční společnost, někdo pod jinou. Takže to, to bude překlenovat, bude to se měřit, vyhodnocovat také opravdu po těch 15 minutách, jak už tady padlo, tak aby bylo jasné, jaký je ten přebytek elektřiny třeba v jedné domácnosti a kolik tedy může spotřebovat ta uh, další domácnost, která třeba nemá tu fotovoltaiku. A my už jsme se bavili o tom, že ten zákon prošel a že to nebo prošel na plénu poslanecké sněmovny a že to pro nás byl velký úspěch, ale můžeš nám přiblížit nějaké třeba překážky, které tam byly, Předpokládám, že jich nebylo, nebylo úplně málo. Ta příprava zákona trvala hodně dlouho a my, jako Hnutí DUHA, ale zejména jako součást Unie komunitní energetiky, kde jsou další členové, tak jsme se tím zabývali vlastně více než rok, kdy to opravdu ten zákon byl připravován. Dost dlouho trvala ta příprava i v rámci Ministerstva průmyslu a obchodu a od začátku tam byl velký tlak těch velkých energetických společností, aby to sdílení buď ne, vůbec nezačalo, aby komunitní energetika nebyla, nebo aby byla nějak spozděna, nebo případně omezená a tak dále. To znamená, ten výsledek je výborný v tom, že i když ten zákon není dokonalý, tak se povedlo hlavně to, že podle něho prostě opravdu může funkčně probíhat sdílení elektřiny a může tady vzniknout komunitní energetika, což v některých těch fázích vůbec nevypadalo, byly tam i návrhy, které by vlastně fakticky tu komunitní energetiku úplně zlikvidovaly. To znamená, trvalo to dlouho, protože byl, byl velký tlak ze strany hlavně té, těch, těch vlastně centralizovaných energetických firm, které prostě nechtějí úplně tu konkurenci, aby si každý mohl vyrábět a sdílet elektřinu, protože jim to řekněme ubírá, ubírá ten biznis. No to zní, že teď vznikne jako násobně více právě těch poskytovatelů malých nebo úplně jako mikroposkytovatelů vlastně elektrické energie, pro které to nebude primární biznis, ale bude to pro ně buď jako přivýdělek, anebo naopak jenom jako využití vlastně té střechy toho sluníčka nebo... Potom větrné, větrné energie. Pokud, doufám, pokud že to tak bude. Výrobe. Samozřejmě, stále záleží na tom, jak dobře budou nastaveny ty vyhlášky uh -huh. a ty podzákonné předpisy, protože, jak jsem říkal, tak ta, ta novela není je dokonalá. Je tam řada věcí, která se nám třeba nepodařilo prosadit, aby byly zajištěny že zajištěno plné fungování. To znamená, je tam ještě, jsou tam ještě další věci, které je potřeba zajistit tady těmi vyhláškami a podobně. Když to bude dobře nastaveno. Tak věřím, že začnou vznikat, začne vznikat spousta energetických společenství. Myslím si, že hodně toho bude kolem obcí. To znamená, že tím, tím hlavním tahou bude obec. To už víme teď, kdy spousta obcí připravuje projekty a podobně, což si myslím, že je jeden z modelů a jeden, jeden z, jako z velmi dobrých modelů. A právě tam i můžeme očekávat, že ta obec bude se snažit to udělat tak, že cílem přesně nebude vydělávat peníze na elektřině, ale bude poskytovat nějaké energetické služby občanům a to tím způsobem, že vlastně bude zajišťovat cenově stabilní elektřinu. A nebo protože... právě těm institucím, pardon, jako školám nebo třeba domům tak, pro seniory. Přesně tak. Ona, ta obec samozřejmě primárně potřebuje a s tím, jak rostou ceny elektřiny nebo kývají ceny elektřiny, tak pro ty obce začíná být, nebo už je v tuto chvíli, ta spotřeba energií a ceny za to, nebo platby za to jsou velká, velká, velký problém, velká neznámá, která může zahýbat obecním rozpočtem. Z hlediska je tady velká motivace, aby si zajistili vlastní zdroje. A ve chvíli, kdy teď ještě Není možné tu elektřinu sdílet, tak to je velká bariéra, protože prostě třeba, já nevím, dají si tu fotovoltaiku na nějakou budovu, která ale má nízkou spotřebu, ale má perfektní střechu orientovanou a vyrábí hodně elektřiny, ale ve chvíli, kdy není možné sdílení, tak vlastně to na, na nic není, že v té mají budově možnost není. Vlastně nebo nějaké akumulace. Ale... Mohou, ale to samozřejmě zase zase vyvolává další náklady, velké baterie, jsou dostat hmm. hodně peněz a tak dále. Často je efektivnější. To sdílet přes tu distribuční soustavu do budov, které tu spotřebu mají, ale třeba nemají možnost tam tu elektřinu přímo vyrábět. To znamená, ta obec si primárně takhle dobře sníží náklady za energie, pokryje si spotřebu, ale samozřejmě ještě efektivnější to bude, když do toho zapojí ty místní občany, právě protože třeba ty budovy veřejné často bývají v provozu spíš dopoledne víc a ty budovy. Obytné, bývají v provozu, kde spotřebuje elektřinu spíš třeba odpoledne, takže on se dobře vykrývá a daleko lépe se využije ten potenciál obnovitelný zdrojů. My jsme v jednom z předchozích dílů měli pana Krista právě z místních ačních skupin a ten přesně říkal, že ty obce čekají, až budou moci, moci do nějakého takového projektu jít, že přesně čekají jenom na tu legislativu, tak teď teda čekají na ty prováděcí vyhlášky. Je to něco, čím se budeme my jako Hnutí duha zabývat? Třeba od nového roku právě těmi, těmi vyhláškami předpisy? Je to jedna z věcí, kterou se zabývat budeme. Budeme se tím zabývat i v rámci Unie komunitní mm -hmm. energetiky, kde spolupracujeme s obcemi a s dalšími. Je to jeden ze směrů, ale samozřejmě bude potřeba také pomáhat obcím a dalším hráčům, aby na základě toho zákona dokázali třeba dobře připravit ty projekty nebo dobře připravit ta energetická společenství. Takže doufám, že to bude tak, že spíš než nedostatek na té straně legislativy to přesune do té fáze, kdy bude velký zájem a bude potřeba pomoct tomu, aby to, aby to probíhalo dobře, aby třeba zbytečně každý nemusel vymýšlet, jak to udělat, ale aby byly dostupné nějaké vzory různých dokumentů potřebných nebo různých modelů, aby vlastně bylo jednodušší tyto projekty nějakým způsobem replikovat nebo nějakým způsobem využívat nějakou inspiraci. Napadá mě, bude třeba dostatek firm, které budou umět komunitní energetiku postavit, udělat, provozovat? Tak to záleží, jak velký ten zájem bude. Určitě ze začátku si myslím, že bude hodně velká poptávka po těch službách těch, co to dovedou i včetně samozřejmě těch, kteří, těch firm, které třeba instalují fotovoltaiky nebo jsou schopni dodat nějaké jiné obnovitelné zdroje, to už je teď, ale věřím, že, věřím, že, ten, že ta motivace tady zakládat takové firmy, zvyšovat kapacitu takových firm je, prostě ten trh v tuhle chvíli je na to nastaven a myslím, že to budou reagovat. My jsme zmínili, nebo ty jsi zmínil několikrát Unii komunitní energetiky. Ona vznikla loni, my jsme byli vlastně jeden ze zakládajících členů. A ta, um, ta Unie jako velmi rychle roste. Dívala jsem se, že má už 81 členů oproti 40, který měla na začátku roku. Co to je typově za, za členy, za subjekty? Jsou to právě často obce nebo nějaké jejich asociace, jsou to ale také právě místní akční skupiny, takže nějaká taková ta místní seskupení podnikatelů, spolků a, a veřejné zprávy. Jsou to třeba ale také firmy, které se zabývají právě třeba fotovoltaikou, firmy, které se zabývají ale i třeba přípravou větrných elektráren a tak dále. Takže je to takový. Smě, taková směs takovýchto subjektů a my i v té unii komunitní energetiky chceme, aby to bylo vyrovnané, to znamená, aby to nebylo se skupení jenom třeba firm, které mají nějaký, nějaké zájmy, ale aby to bylo vyrovnané mezi firmami, obcemi a těmi, řekněme, neziskovými organizacemi spolky a tak dále. Předpokládáme, že v budoucnu třeba budou často členy i právě ta energetická společenství jako neziskové organizace. Dobře, děkuji moc, že jste přijal naše pozvání. Mluvili jsme s Jirkou Koželouhem o Lex OZ2, o novele energetického zákona, která umožní sdílení energie mezi běžnými lidmi nebo, mezi, nebo v rámci energetických společenství. Kdyby vás zajímala práce UKEN, tak se můžete podívat na www.uken.cz. Já už se s vámi loučím, díky, že jste přišel a poslouchejte nás dál na Spotify nebo na dalších platformách a s videem nás můžete vidět i na YouTube. Já jsem Markéta Braunová, Díte se hezky.